Statečný odvážný člověk se pozná podle statečných odvážných činů, pokud je tak ten, kdo ty činy hodnotí jako odvážný, shledá, což je ten malej problém. Do těch je řada, tak to vidíte, každou chvíli někdo někoho zachrání, někde hasič a podobně, to je vždycky odvaha, protože ten člověk nasazuje svůj život. A samozřejmě míra odvahy je taky rozdílná. Ona je, jak si odvaha říct šéfovi do očí, co si o něm myslím, se nedá srovnat s tím, když pro někoho skáčete tonoucího do řeky nebo do hořícího domu. Ale obojí je odvaha. No tak odvaha a statečnost jsou skoro to samý a lidskost je abstraktní pojem, protože člověk, který je nelidský, je zvíře, takže to je pojem, který mě tam moc nepatří. A spravedlnost, to je to, co si jaksi nastolujem hromadně. A ta je moc důležitá, ale myslím, že odvaha a statečnost jsou nejnáročnější, protože tu si každý nastavujeme individuálně, nikdy nepřijde dobrovolně, vždycky vyžaduje vůli a odhodlání. Je to protipol strachu, ten se naopak dostavuje hojně, sám a v ohromné míře. Takže odvaha a statečnost je věc, která od nás žádá nejvíc osobní nastavení a zaujetí a i nasazení. Spravedlnost si člověk sám neudělá, tu musí nastavit to prostředí.